V Rožnovském parku se znovu bude sportovat. Na středu 20. června je pro malé i velké přichystán běh, který připomíná olympijské tradice. Pořadatelé i v těchto dnech přijímají registrace. Druhým rokem se město Rožnov pod Radoštěm zařadí mezi další desítky měst v celé České republice, které jsou součástí T-Mobile olympijského běhu. Ten proběhne 20. června úderem 18. hodiny. Ten startovní čas je stejný v celé České republice. No a v podstatě T-Mobile olympijský běh je další částí běhu, které jsou v Rožnově organizovány. Už v květnu proběhl velmi úspěšný noční běh, mimo jiné městským parkem a kolem Jurkovičovy rozhledny. A nabídku doplňuje tradiční běh rodným krajem Emila Zátopka. Červnový olympijský běh nabízí možnosti pro trénované sportovce i pro začátečníky. Hlavní závod je dlouhý 5000 metrů, jeho trasa vede městským parkem a po cyklostezce. A samozřejmě jsme i letos připravili běhy pro děti ve čtyřech věkových kategoriích. Od délky 200 až do 1100 metrů jsou připravené trasy a děti obdrží taky samozřejmě hodnotné ceny za první tři místa. Do hlavního 5-kilometrového závodu se loni přihlásilo přes 200 účastníků. V současné době probíhá registrace, která ale je Českým olympijským výborem stanovená, že může probíhat pouze na jejich webových stránkách a tam končí termín registrace 11.6. Děti se mohou registrovat také předem i přímo na místě, na startu u hudebního altánu v parku. Olympijský běh má připomenout sportovní tradice a je největším běžeckým závodem v České republice. Loni na jeho start vyběhlo dohromady přes 76 000 sportovců.